Zdravím lidi, vítám vás Forexin u mého nového letsplayového dílu na hru Shakes and Fidget. Na začátek mého letsplay vám chci popřát veselé Vánoce, pěkné vánoční svátky a hodně dárků pod stromečkem. Také bych vám chtěl poděkovat za pěkných 14 000 odběratelů. Moc si vážím toho, že se díváte na moje videa a že to číslo je tak veliké. Nikdy bych si to nepředstavoval, jak jsem začínal, že budu mít takhle velké číslo a že vůbec u toho zůstanu, ale díky vám jsem u toho zůstal a moc mě to baví. Dobře, ale my už jsme na S21, na české S21 a tady bych vám chtěl něco ukázat a taky bych vám chtěl ukázat i na mých ostatních postavách něco, ale začneme teda tady. Posunuli jsme se tady o 3 levely a získali jsme už konečně ten klíč pekelné výhně, což je k dalšímu lávovému proudu, čili což je další podzemí, takže doufám, že tam dneska něco sejmeme. Z pozicí jsme se moc neposunuli, ale přece jenom něco tam je, takže já tady prodám tenhle prsten. Myslím si, že máme Eligna, životy máme. Dobře, takže jdeme do arény na KDK z cechu Volt Pack. Doufám, že ano, je to lučešník, takže přesně tak jsem to chtěl, určitě ho dáme. Ano, měl jsem pravdu, dáme ho. Kdybych chtěl trošičku více tu pozici vylepšit, tak určitě jsem aspoň na pozici 80, ale teďka se mi nechce, teďka spíš plním to album, protože to je děs, jak už říkal Nitus v jeho let's play, takže musím na tom pracovat. Dobře, takže my jdeme tady do podzemí. Otevřelo se nám další podzemí, což je teda ten lávový proud. Máme tam ohnivého štíra 1 z 10, ale my začneme tady možná chobotnici, kterou asi nedáme, ale teď to bylo těsné, takže párkrát ji protočíme, tu chobotnici jednu. Tak, výborně, chobotnici máme. Tak, ale tohle je nám úplně k ničemu, úplně k hovnu, takže to prodáme. Vůdce pirátů to bude na dlouho. Dále tady máme banditosauruse, ten by mohl padnout, ten je druhý na pořadníku. Dějte se, jak na mě čučí. Jak na vánoční chleba, nebo vánoční řízek, nebo co to mělo, vánoční vánočku, to dává asi nejvíce smysl. Takže čumí jak na vánoční vánočku. Tak. A nice! Rukavice na 300, to jsem přesně chtěl, i když bohužel tam máme rukavice na všechno, které nám padly v minulém let's play, ale vždycky na 300 se hodí, takže prodáme tyhle 100 rukavice, ty už nebudeme potřebovat, to jsem měl jenom tak pro zichr, jak by řekli Němci. Tak, a jdeme na bažiného draka. Tady asi nic, co? Tady asi šajze velké. A vsteklý vlk. Vsteklý vlk, prosím tě, aspoň na ty Vánoce mi padni, udělej mi tu radost. Když už aspoň sníh není, já nevím, pro někoho je to dobrý, že není sníh, ale já bych ho celkem i uvítal. Protože je to vždycky sranda se vymlátit na ledu, potom nadávat na to, že je zima. To mě vždycky na tom nejvíce baví. Tak, takže... Oun, je to tam, steklý vlk, děkuji, že si vyslyšel mé modlitby. Oh, jo, nice, nice, dobré, už jsem myslel, že jsem prodal lepší ten náhrdelník. Slizo, nějak se mi daří. To je hodně dobré, že se mi takhle daří. Zelenkavý gremlin, no, tak s ním to nebude jen tak jednoduché. On vypadá jak vyhulený, kdyby měl ty oči. Dívejte se na něho. Na hajzla. Už jak nějaký ušoplesk, jako ex. Tak, jdeme dále na ohnivého štíra tady. Koukneme si, jaký je to level. 112, no tak to běž do prdele. Když to řeknu takhle neslušně, to asi nedám, no. Takže půlku mu ubírám. Ještě jednou teda. Dobře, takže tady nic, takže dáme si hospodu a půjdeme na další postavu. Takže můj s maskou, jinak je to červený quest, který nám dá určitě nějaké políčko do albumu, takže se těším, budu tam mít 57,89, výborně. Tak, takže jsme na další postavě a tou je Sabe na S12 a tady vám chci ukázat, co mi padlo. Nice, svítek mi tady padl, úplně jsem úžasný z toho, jenomže já už jsem to věděl a chtěl jsem vám teďka jenom ukázat, že mi tady padl svítek a padlo mi to i na všech ostatních postavách. Takže tohle z toho svítek, očaruj svůj obuv a zkrátíš tak dobu přesunu při svých dobrodružstvích. Nice. Takže to je něco jako drak, takže hned si ho dáme. Dal jsem ho dobře. Nedává se to náhodou do itemu. Snad jsem to dal dobře, já nevím, já fakt ten svítek jsem viděl dneska poprvé. Takže snad jsem ho použil dobře. A hnedka to jdeme jen takhle informačně zkusit. 2 minuty. No, to asi žádný úkol mi nedával ještě 2 minuty. Jestli to teda takhle má fungovat, jestli ne, tak se omlouvám. Dobře. Takže dám si tady třeba úkol to. A jdeme hnedka do arény. Na Milko 12.
na Milko 12. Jinak na S21 se mi strašně štve, že už dlouho, asi týden čekám na ten jeden posraný střípek na levelu 83, nevím kde je, jako jestli je nějaké zácpě dopravní, nebo to fakt nevím, ale snad by padne co nejdříve. Dobře, takže na Sejpo jdeme do podzemí a jdeme na kouzelnou vílu Indru. Ne, to vůbec, ta Indra, to je takový vajčák, že ani o Vánocích nespadne. Já si snad budu přát pod stromeček, ať mi padne kouzelná víla Indra, protože to je opravdu děs. Jinak, potom mi určitě můžete na stránku napsat, nebo kdekoliv mi můžete napsat, co jste třeba pod ten stromeček dostali, můžete se mi pochlubit. Já vám taky třeba, když tak řeknu, co jsem tam dostal, když řeknu vám na 100% budou tam ponožky. To je tam vždycky, to i kdybych nechtěl, tak to tam je. Tak, ale přerozdělovač Robin, ten asi nemá ještě vánoční klid a nechce jít. Ne, ty asi nepůjdeš, co ani na ty Vánoce. Dobře. Takže z této postavy je to vše, bylo to tak rychle, chtěl jsem vám hlavně ukázat, že tady mám ten svítek, což mám. Jinak slon mi ještě neodpověděl na moji žádost o navrácení specího, takže doufám, že to dopadne dobře a že na něho zapůsobí Vánoce. Takže tady, jak jsem říkal, tak na každé postavě mám tady svítek. Kouzelný svítek, rituál loupeživého barana la čaruj svůj, jo to je asi nějaký gramatická chyba. Takže očaruj svůj talisman a zvýš tak svou šanci na kořist při přepadávání ostatních hráčů. Jakože z něho více asi dostanu zlata, jdu to zkusit. Omlouvám se, že mám škytavku. Tak, mudrc jr. Já nevím, jestli je to 6446, to je asi hodně, takže děkuji. Nebo možná, že se to myslí, že více z něho dostanu věhlasu, fakt nevím. Tak, takže tady jdeme hnedka do arény. Na Arona. Jo, my jsme tady byli v tom v aréně, to jsem pokašlal. To nevadí. Takže šli jsme ještě jednou do arény a teďka jdeme do podzemí a pak tady máme pořád vůdcovou hromadu. Ta nepadne, i kdyby byli, já nevím co. I kdyby traktory padaly, tak to nespadne. Jinak všem teda ještě jednou přeji co nejvíce dárečku pod stromeček, jestli jste jeho vystí, tak se omlouvám, ale přeju vám aspoň nějakou pěknou novou Bibli, určitě se vám bude hodit. Tak, takže jdeme na další postavu a to je na s13.svgame.cz Johnny Banek. Tady jdeme do arény na kysáka z cechu Nebe Peklo Raj, to se neměl dělat, protože v tom cechu jsem, tak ale v pohodě, zřetelně jsme kysáka dali, ve zbrojírně, nemáme nic, neměl tady být svítek náhodou? Myslím, že jsem měl na každé postavě svítek. No to je jedno. Dobře. Takže tady netřeba protáčet nic, máme tady všechny tři eliky, čtvrtý nebo třetí, jakože na životy nemáme, protože jsme somráci a máme, našli jsme v lese jenom 6 houbiček. Elgor pekelný, já nevím proč ho zkouším, to je úplně vajčák jak ta Indra. Tak, takže jdeme na požitkového závisláka. Měj se jaký má fešný klobouček. Asi od Ježíška si přál, vandráček. Takový štramák, ten požitkový závislák, ale taky kdyby padnul, to by mi udělal větší radost. Tak, protočíme do něho ještě těch pár hubek, ať se napapá pěkně, nějaké mochomůrky, ať chcípne. Tak, ne. To bylo těsné, to bylo opravdu těsné, ne, bohužel. Takže co uděláme my? My uděláme to, že tady starý z bandu. Asi tady, jo, taky přeju. Úplně strašně, jo, jinak děkuju, to jsem zapomněl říct. Děkuju všem, co mi popřáli veselé Vánoce, ještě já už jsem vám taky popřál. Vím, jak jmenovitě, tak tady v tomhle let's play fakt mi to udělalo, nebo zvedlo mi to hodně náladu. Dobře, takže jdeme na poslední postavu. A tou je na s3.svgame.cz skills, takové to dramatično. Jinak Hobbit byl úplně super, hodně lidí říkalo, že byl na hovno, ale pro mě byl fakt úplně epický. Nejvíce mi líbila ta scénka s těmi sudy, u toho jsem se fakt smál. A nebo jak ten tlustěho, já nevím jak, já jsem zapomněl jak se jmenuje, jak on se valil a tam skákal po nich a všechny je tam zabíjel, tak to se mi taky líbilo. Tak, jinak, kouzelný svítek, máme ho tady. Hanebná hrabivost, očaruj svůj amulet, takže na amulet. A budeš častěji nacházet při svých dobrodružstvích na kraji cesty předměty. Takže výborně, to se možná bude hodit, ale tež by to byly epické předměty. Tak, dobře. Bohužel, za 15 houbiček. Jinak, ještě jednou si protočíme, jestli mi tady nepadne náhodou Elik na sílu, ne, bohužel, no. Dobře, takže jdeme do arény na Alexandra Makedonského. Alexandr veliký ho neměl veliký. To řekl suverénu v jedné písnice, to mi teď smálo. Dobře, takže jdeme na bičaře, a.k.a.
Červený čávo, tak. Ty prosím tě, co to mělo být? Takový výplesk jsem dostal. Tak a požitkový závislák, no tebe ani zkouše není třeba, co? Ty mě sereš, je budeš srát vždycky. Ty mě sereš na každé postavě, jsi mě sral a budeš mě srát i teď. Jsi taková srací postava. Tak, teďka poslední houbička do požitkového závisláka. Ne, nepadne. Ale to ještě není konec, my se ještě vrátíme na S21. A tady i mám pocit, že jsem vám chtěl ukázat, že už jo. Chtěl jsem vám ukázat tady, že už je tady konečně ta baba a už po nás chce nějaké věci, třeba rukavice, tak já ji tam nějaké hnedka hodím, jestli tu jsou. Ne, nejsou. Takže máš smůlu, babo, budeš muset čarovat z nějakých bylinek. Oh, nice, máme tady, oh, vidíte, tak ještě to není konec. Máme tady ještě cechovní bitvu, cechovní podzemí. Oh, já jsem to dal sám. Tady hrůzná tarantule, to dáme úplně na 100%, ale chci vidět toho bose, toho hrabě, jak vypadá. Tak, takže koukneme si, jak vypadá hrabě. Hrabě, to jsou nové hrabě. Na listy. Tak vypadá, jak hrabě na listy. Tak, určitě jsme toho bajčáka dali, jo, úplně s přehledem. Tak, takže my ještě si teda, jak jsem slíbil, zkusíme vylepšit trošičku tu pozici. Takže začneme tím, že budeme, nemůžeme, že, na svůj cech, Volpek. Takže budeme muset jít třeba tady na Rika. Jak to? Jak to, že na něho nemůžu? Jejda, to jsem pokašlal, tak. Chtěl jsem si říct, co jsem posral, ale teď už jsem to stejně řekl. Tak, takže jdeme dále, jdeme na vize. Ale co dělám? Tu už, to úplně se mě mluví ty vanilkové rohlíčky, které mě ožrali, nebo já fakt nevím. Tak, takže tady jsou všichni z cechu Wolfpack. Já snad ani do nikoho nemůžu zaútočit. Takže tady Lukáš Balarin, ten dostal jak nikdo. Dáme se do pozice tak 90, to vidím, více asi nedostanu. To bych se tomu musel věnovat trošičku déle. Saša 06. Ale jo, celkem to padá. Knedlíček, ty doufám taky spadneš. Ne, tak ty jsi mi neudělal radost. Ale Patrik Vrbovský, ten mi udělá rytmus, mi udělá radost. A udělal, takže Doktor Nephario, to bylo v nějakém filmu nebo v nějakém seriálu, Doktor Nephario, ale vůbec si nepamatuju v jakém, takže se omlouvám. Takže jdeme dále, jinak jestli víte, v jakém seriálu byl Doktor Nephario, tak mi to určitě napište. Krypta, jsem četl, že to je Krypto. Ej, ten knedlík, do tebe už nejdu. Jak mě může knedlík porazit? Tak. Ale ještě jednou půjdeme do Doktora Nephario. Ne, ty už mě taky porazíš, ty ne. BD, tady BD. Tebe dáme, ne? Ne, dobré. Ausgezeichnet, končím s tím. Já se s vámi loučím, pokud se vám tady tohle vánoční video líbilo, dejte tam určitě like, dejte i za tu koledu, co je v tom videu like. To se tam jen tak jebla, je tam ta vánoční atmosféra. Já se s vámi loučím, ahoj. A ještě jednou přeji veselé Vánoce.